Čau lidi, tohle je letiště ve Faru, ještě vám ukážeme druhou stranu. Tady to je ostrov Faro, kde se nachází, ty nejlepší pláže ve Faru. Tady vidíte záliv. V zálivu je jenom několik loděk a moc se tady koupat asi nedá. Ta voda úplně nebude nejčistší. My tu vlastně máme tu šanci neustále sledovat vzlety a přílety letadel. Taková příjemná destinace. Tohle je potom most na pilotech, který vidíte, který spojuje ostrov Faro s pevninou.